Se přišlo podívat na duel Bobby se Slaví. Lépe začali hosté. Už ve třetí minutě našel ve vápně Wagner zcela volného Novotného a hosté šli do vedení. Domácí to nezaskočilo a po celé utkání měli drtivou převahu. Po rohu Márošiho a hlavičce Dostálka zachraňoval Stejskal. Na začátku druhé půle nejdříve střídající Patrik Holomek měřil pouze do břevna, aby se Brno vyrovnání nakonec přece jen dočkalo. V 75. minutě po spolupráci s bratry Holomkovými překonal jinak vynikajícího Stejskala Dostálek. Bobby Slavia 1-1. Jsem zklamán, protože myslím si, že ty tři body jsme si dneska zasloužili, ale největším zklamáním pro mě dneska byl výkon pana rozhodčího Pruchy, který už tady nezvládl utkání s Bohem Jansa. Dneska to bylo ještě horší. Prohráli jsme a to dneska v Brně a před touhle kulisou něco znamená. Loňského mistra Slávy téměř 45 000 diváků a také zatím vedoucí člověk ligy Bobby Brno. Pane Cipro, poraďte mi, mám na hřišti pouze jednu kameru, za kterou branku jí mám dát? Já předpokládám, že na to za tu branku domácí, no, aspoň toho doufám. Takže jste nepřijeli do Brna bránit? No, tak vždycky se musí vycházet z zajištěný obrany, ale samozřejmě, že bychom chtěli dát nějaký gol. Naordinoval jste svým svěřencům ofenzívu? No, tak každopádně. Jedině s ofenzivou se vyhrává, ale ta ofenziva musí vycházet ze zajištění defenzivy. Na perfektní defenziva, na tom je postavená ofenziva. Po několika měsíčním zranění se vrací hned od první minuty do sestavy Luboš Kozel. Je to určitým způsobem riziko. Luboši, jaké to je nastoupit poprvé od začátku zrovna zde v brněnském kotli? Já myslím, že to je jedno, kde. Hlavně, že to je už. Se cítíte 100% zdrav? No, to uvidíme po zápase, no, ale tak teďko no, teď se cítím zdrav. Vynikající náladu divákům zkazil již ve třetí minutě Pavel Novotný. Domácí obránci podcenili první útok Sešívaných a po Wagnerově přihrávce Novotný poslal hosti do vedení. To bylo v prvním poločase od Slávie vše. V 12. minutě měli Brnené svou největší šanci. Roh Márošiho obránci Slávie postrčili na hlavu Dostálka, ale vynikající Jan Stejskal zachránil v brance Slávie. Křivánkův přímý volný kop skončil v autu ve 14. minutě a domácí tlačili dál. O minutu později postupoval k velkému čtverci Palinek. Jeho slabou celou Stejskal viděl až na poslední chvíli, ale stačil vyrazit na roh. Ve 27. minutě Mároši mu zabránil Kozel ve střele a tak místo střely volil přihrávku na Dostálka, ale pozorný Stejskal v pohodě zlikvidoval. Ve 36. minutě hledal široký Dostálka, ale ten jeho přihrávku nedoskočil. Tak měli jsme dvě vyložené šance, neproměnili jsme, asi nás trošku zaskočil úvodní gol Slávie a už jsme se nedostali do potřebného tempa, jenom místy a z toho důvodu pramělo to, že jsme ani nedali góla. Dáváte brněnské záloze dost prostoru ve středožiště? Takhle, tak samozřejmě po vedení 1-0 my musíme zabezpečovat obranu, čili musíme kryt všechny ty prostory, které tam jsou volné, oni se dobře pohybují, makají, takže mají více ze hry, no, to tak vzniklo, ale zatím myslím si do nějaké výloženější šance jsme nepustili. Tlak domácích nepolevil ani v druhé půli. V 50. minutě rozhodčí Průcha dal výhodu Brnu po ruce Ašaninově, poté Pavel Holomek vyslal volnohu, ale Stejskal z ostrého souboje vyšel opět vítězně. Bohužel ne tak už volnoha. Po Stejskalově zákroku byl střídán Patrikem Holomkem. Ten v 52. minutě při svém prvním kontaktu s míčem překonal pražského golmana, ale jeho střele se postavilo do cesty břevno. V 65. minutě vypálil dělovku Maroši, ale jen o vlásek minul branku Slávie. 69. minuta dala opět vyniknout Stejskalovi. Po přímém kopu Márošiho vyrazil tutovku Dostálka a dorážka Palinka už nenašla cestu mezi tyče. V tuto chvíli tlak Brna vrcholil. Domácí se dočkali v 75. minutě. Po bratrské spolupráci Patrika a Pavla Holomkových druhý jmenovaný přitukl Dostálkovi a ten nedal Stejskalovi šanci. Richard Dostálek korunoval tak svůj dnes výborný výkon vyrovnávací brankou. No, tak chtěli jsme sem vyhrát, no, ale každopádně bod je bod a zvenku a kort v Brně teďka prostě v tomhle prostředí, tak dá se být spokojen. Myslím si, že jako kolektiv jsme zahráli zase kvalitní fotbal. Bohužel scházelo nám zase toho štěstíčka trošku a dát už to nebudu komentovat. Radši ne. Jste byl nespokojen s výkonem rozhodčího Průchy? No, přesně tak. Já si myslím, že i těch 40 tisíc diváků vidělo, co pan Průcha tady předvedl. Výkon rozhodčího Průchy vás trochu rozlobil? No, rozlobil, no, když nás nepustil na dostřel k brance. Všechno, co bylo ve vápně, všechny osobní souboje, všechno otáčel proti nám, když nás nepustil na dostřel brány. Před návštěvou roku se rozešlo Brno se Sláví smírně 1-1.